Vítejte v Hřivně, zhruba 5 minut od Benátek nad Jizerou. Hledáte klidné bydlení v domě pro vaši rodinu? Baví vás dechberoucí výhledy do krajiny? Máte rádi soukromí, které nabízí bydlení na vesnici, ale přitom jste si rádi zachovali dobrou dostupnost do města? Láká vás opravdu něco, kde vás nebude nikdo a nic rušit a budete tam moci v klidu relaxovat? Tak možná právě pro vás tu dneska něco mám a věřte mi, že se vám to bude líbit. Útulný nízkoenergetický bungalov o dispozici 4 plus KK a velikosti 81 metrů čtvereční s 25-metrovou terasou, ze které je nádherný výhled a s ideálním pozemkem o velikosti 1015 metrů čtvereční. Po vstupu do domu se dostaneme do chodby, hned vlevo je koupelna s vanou a vejde se sem i pračka se sušičkou. Tohleta je samostatná. Dále zde jsou 3 neprůchozí pokoje, kde jeden 8-metrový může sloužit jako pracovna nebo pokojíček pro dítě. Ložnice a dětský pokoj mají kolem 12 metrů čtverečních a jsou také velmi příjemné. Srdcem celého domu je obývací pokoj s kuchyňským koutem. Ten je velmi dobře řešen. Linka, jídelní stůl a sedací souprava na sebe logicky navazují a pro dokreslení atmosféry si můžete zatopit v krbu a v případě potřeby s ním vytopíte celý dům a díky tomu uspoříte náklady. Hlavním benefitem je rozhodně prostorná terasa s již zmíněným výhledem, který vám budou závidět všichni vaši kamarádi, až je pozvete v létě na grilovačku. Zahrada je prostorná, najdeme tu udržovaný trávník, 3 parkovací místa, kde by se dala dodělat garáž nebo přístřešek, místo k uschování věcí na zahradu a v případě potřeby se v pohodě dáte i bazén a další atrakce pro děti. V obci je školka, školu a občanskou vybavenost, potom najdete v nedalekém Chotětově nebo z Dětíně. Takže shrnutí, útulný bungalov s nádherným výhledem, s tak akorát velkým pozemkem, na skvělém místě s velmi dobrou dostupností do Benátek nad Jizerou a dálnici D10, po které jste za pár minut v Praze anebo Mladé Boleslavi. Zavolejte si o prohlídku, budu se na vás těšit. Naschledanou.